Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 49. 9. 40. 62. 23. 10. 29. 74. 3. 36. 18. 67. 79. 44. 54. 16. 45. 20. 28. A číslo 73. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 8, 6, 7, 8, 6 a 1. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.